správný céčko. Do vedení dáme. Má první tek. Z toho snad postupují dva jezdci. Že jedničku nám drží Vítek Bádr. Dvojku Nils. Na trojce Čekora. Ten útočí na dvojku. A Čepra se nám dostala dvojku, takže to vypadá, že bude postupovat. Vítek nám krásně drží jedničku. Opět na trojce. Takže první Vítek.